obraz chystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem svým chtějí tvou dráhu střížit, přeci si oříšky pro chvíli jsou, když sám si náhle přiznáš. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je ta nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 to je to pozná, pozná, pozná. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznoství. Věř mi, že to je